Dobrý večer v Centru architektury a městského plánování, tady na rohu Karlova náměstí. Vítám vás odtud k vám domů. Dneska si budeme bavit o Slunečním náměstí, o studii, která, jak jistě víte, není to první studie pro toto okolí, ale je to studie, která je velmi blízko k tomu, aby finalizovala to, co se tam může dít. My jsme se rozhodli, že protože nemůžeme se za vámi vydat naživo, nemůžeme se s vámi setkat třeba v kulturním domě nebo se s vámi projít po městě, že se s vámi setkáme tady, představíme vám tu studii, potkáme se tady se zástupci institucí a architektů a budeme se bavit o tom, co je v tom území možné, jaké jsou vaše možnosti se do toho všeho zapojit a že vám odpovíme na vaše otázky. To je možná nejdůležitější část tohohle večera. Potom, co tady proběhne několik prezentací a vstupů, budete vy mít možnost nám položit dotazy. Ty dotazy budete pokládat na slido.com. Pokud se nás sledujete na Facebooku, tak dole pod tím videem v komentáři je to napsáno, to slido.com a potom máte možnost zadat heslo. To heslo je Campuj online, Campuj online. Říkám to po lopatě, protože spousta z vás to třeba nikdy nepoužívala, takže možná budete rádi za to, že vám to vysvětlíme. Dostanete se do chatovací místnosti a všechny otázky, které napíšete, uvidím tady na svém tabletu. Můžete tam hlasovat pro ty, které jsou podle vás trefné, nejdůležitější, nebo chcete na ně znát taky odpověď. Dáte jim hlas a ty otázky se dostanou nahoru, protože budou podle vás důležité. Já ty otázky budu vybírat a budu se našich hostů tady i online ptát, protože většina z našich hostů se sem nemohla dostavit kvůli omezením, takže se k nám budou připojovat vzdáleně. Proto vás případně prosím o pochopení, v případě, že bychom měli nějaké technické problémy. Není to schválnost, je to proto, že se holt stává, že někdy ta technika selže. Ale budeme se snažit všechny otázky zodpovědět. Máme na to času dneska dost. V případě, že by se na některé přece jenom nedostalo, všechny otázky jsou uložené, pošleme je potom městské části, pošleme je jim architektům a budou se k nim moci vyjádřit dle uvážení. Vy samozřejmě se můžete ptát úplně na cokoliv. Ještě než začneme s těmi příspěvky, tak nás čeká krátké video, kde si představíme celou tu situaci. Můžete se na to podívat trošku z nadhledu nebo našima očima. A já o to video teďka poprosím do režie a potom si představíme dnešní hosty. Představujeme vám návrh urbanisticko-architektonické studie Slunečního náměstí a přilehlé Korza. Materiál zpracovává regulační prvky jak pro výstavbu, tak pro vydefinování veřejného prostranství a je důležitým základem pro všechny další práce v území. Hlavní město Praha zadalo roku 2019 Institutu plánování a rozvoje úkol vytvořit koncepční architektonicko-urbanistickou studii. Návrh řeší území v okolí stanice metra B Hůrka v městské části Praha 13. Denně se tu pohybují 10 000 lidí bydlících a pracujících ve čtvrti Nové Butovice. Ta vznikla v druhé polovině 80. let 20. století. Jsem rád, že hlavní město přichází s atraktivněním celé této lokality. Očekávám, že veřejný prostor bude daleko lepší a hezčí než doposud. Studie stanovuje, jak objemné a vysoké budovy je do této lokality možné umístit v souladu s platným územním plánem. Zaměřuje se i na zlepšení veřejného prostoru, tedy veškerých ulic a náměstí. Návrh jasně vymezuje nejvýznamnější prostor lokality Sluneční náměstí s hlavními dominantami, radnicí s hodinovou věží, kostelem a doplňuje jeho západní frontu, která v současnosti chybí, budovou základní umělecké školy. Všechna veřejná prostranství v lokalitě, nejenom náměstí, více propojuje pro obyvatele, pro chodce, nabízí místa k setkávání, k zastavení, k sezení, doplňuje stromy, vodní prvky. Sluneční náměstí je v podstatě taková velká otevřená plocha, bez jakýchkoliv vodících linií. Sama se v tomto prostoru nepohybuji. Pokud mě zrovna nedoprovází manžel, tak obcházím náměstí po okolních chodnících, podél silnice a podobně. V návaznosti na veřejná prostranství návrh definuje stavební bloky, tedy plochy určené k zastavení budovami v souladu s územním plánem i připravovaným metropolitním plánem. Bloky jsou 3, od západu plochy soukromého investora k výstavbě bytových domů, uprostřed městské pozemky pro výstavbu městského bydlení v zeleni se zachovaným průhledem do vestibulu metra
a východně v návaznosti na Sluneční náměstí plocha pro výstavbu základní umělecké školy. Urbanistická studie zpracovává základní uměleckou školu jenom v takovém konceptu. Ta podoba se bude hledat v následujících etapách. Hlavní město vypíše architektonickou soutěž, která by měla vlastně přijít s konečným charakterem té budovy. Nesmírně si vážíme, že hlavní město Praha podporuje iniciativu vzniku nové budovy základní umělecké školy Studulky na tomto krásném, lukrativním Slunečném náměstí. Nabízí žákům vzdělávání ve 4 uměleckých oborech: v hudebním, literárně dramatickém, výtvarném a tanečním oboru. Myslím si, že nová základní umělecká škola je velkým přínosem v této oblasti, hlavně pro místní děti, které se chtějí věnovat hudbě a jiným uměleckým činnostem. Přibude další budova toho obecního, toho veřejného zájmu a utvoří vlastně jednu, řekl bych, velmi užitečnou, velmi potřebnou dominantu a část toho náměstí hlavního. Sluneční náměstí a jeho přilehlé okolí by se tak mělo v budoucnu proměnit v místo odpočinku, rekreace, setkávání, umění a služeb. Já moc krát tedy děkuji za video do režie. Teď jsme si představili, jak to území vypadá, vy ho samozřejmě dobře znáte. Jak ve videu zaznělo, pohybují se zde 10 000 lidí, to znamená, že se to dotýká 10 000 lidí. Doufám, že dnes nepřijde 10 000 komentářů a dotazů, na to bychom neměli čas, ale i tak doufám, že jich bude velká spousta a že odpovíme na všechna témata, která vás zajímají, protože samozřejmě výstavba takto zavedených čtvrtí, když to tak řeknu, je vždycky kontroverzní, vždycky je plná otázek a vždycky je potřeba na ty otázky dobře odpovídat a vysvětlovat. A ptát se samozřejmě vás na názor. Teď vám jenom krátce představím, kdo dnes tedy promluví. Prvním bude mluvit první náměstek Petr Hlaváček. Dobrý den, pane Hlaváčku, zdravím vás. Potom se dostanou ke slovu architekti Šimon Vojtík a Michal Petr za Archum. Potom pan architekt Ivo Oberstein, který je tedy architektem čtvrtinové Butovice. Potom pan starosta Prahy 13 David Vodrážka, můj kolega ze sekce detailu města, její ředitel Jaromír Heinz, potom ředitelka základní umělecké školy Studulky Bojana Kunič a nakonec Milan Mlada, hlavní architekt Metroparku. Teď už bych ale poprosil pana Hlaváčka o úvodní slovo. Pane náměstku, dobrý den, vítám vás tady a poprosím vás, abyste nám na úvod něco řekl. Všechny moc zdravím. Já jsem hlavně moc vděčný IPRu a městské části, že se ta práce mohla odehrát. Mám úplně takovou osobní vzpomínku, protože v 80. letech, když jsme chodili na fakultu architektury, tak těch pedagogů, kteří uměli něco postavit nebo byli v praxi, moc nebylo a Ivo Oberstein tenkrát přišel jako hostující profesor a my jsme se s kolegama k němu houfně přihlásili, protože jsme jako vnímali vlastně tu velikou praktickou zkušenost. A on nám vždycky, když nás brával na tu stavbu, tak nám říkal, tady vlastně to mám vymyšlený tak, že tady budou jakoby to sídliště, protože to prostě dneska jinak nejde. A můj velkou zásluhou, že sem přijde to metro, ale tady uprostřed jednou vevnitř bude to městečko. Tady vzniknou vlastně ty věci, které tady dneska chybějí. Kostel, školy, speciální, že samozřejmě standardní školy tam byly navrženy zcela řádně. Dobrodružství, že Ivo je tam s váma v kempu a že se tam myšlenka vlastně odehrávala, že tam skutečně kostel je a že tam bude ta umělecká škola. Tak to jsem vlastně moc vděčný, že to můžeme prožívat, byť samozřejmě ten proces je složitý. A těším se na tu soutěž, to je druhá věc, co bych chtěl říct, že prostě městská část, paní ředitelka Zůšky a architekti další, že prostě vypíšeme tu architektonickou soutěž a že to bude součást toho života toho městečka, té městské části, což je důležitá součást Prahy, která má vlastně už
od té první skici u Obersteina vlastně strašně silný charakter. Tak to je asi všechno, co jsem chtěl říct a děkuji, že to organizujete. Tak moc krát děkuji za úvodní slovo a teď už bych poprosil pány architekty za Archum. Šimon Vojtík, tuším, bude mluvit. Tak, prosím, je to vaše. Také dobrý večer. Moje jméno je Šimon Vojtík, za Archum architekti. Studii jsme připravili. Studie architektonicko-urbanistická, Sluneční náměstí a pěší korzo Seidlerová bude sloužit jednak k rozhodování v území formou regulačních prvků, stanovení charakterů území, také jako podklad pro plán revitalizace území a má sloužit ke koordinaci zájmu jak vlastně těch veřejných, tak soukromých aktérů v území. Celé to území dělíme na dvě části, veřejná prostranství, kterým vymezujeme jejich charakter, strukturu, umísťujeme tam různé prvky s ohledem na zobytnění těch prostor, větší zpřístupnění, umožňujeme místa k sezení, setkávání a tak dále. A na druhou část, kterou představují plochy k zástavbě, které jsou vymezeny v současném územním plánu, je to ta plocha momentálně travnatá. Územní plán zde vymezuje plochy smíšeného městského jádra s koeficientem G, což v praxi představuje zhruba 43 000 metrů čtverečních hrubých podlažních ploch. A studie v tomto prostoru stanovuje určité regulativy, které by měly být budoucí zástavbou dodrženy. Tohle je už nadhledová axonometrie návrhu. Je zde vidět kompozice vlastně v ve veřejných prostranstvích. Hlavní je východozápadní osa ulice Seidlerovy s navazujícím korzem vlastně na tělesu dráhy metra a kolmo navazující osa předradnicí samotného Slunečního náměstí a parku Malého Prince. Studie umisťuje do všech veřejných prostranstvích různé prvky, především stromy ve formě stromořadích, solitérů, bosketů, vodní prvky, různé drobné stavby občanské vybavenosti, jako přístřešky, stánky, veřejná WC a podobně. Samozřejmě potřebný mobiliář a zároveň stanovuje, jak jsem říkal, parametry pro budoucí zástavbu, která je v územním plánu vymezených plochách. Zde v detailu ze západu je to stavební blok Metroparku soukromého investora. Studie zde navrhuje obytnou zástavbu, řekněme blok rozdělený do 4 segmentů o maximální výšce 10 nadzemních podlaží, s výškovým akcentem v jihozápadním rohu 15 nadzemních podlaží. Směrem severním k stanici Hůrka by měl být využitelný parter v úrovně stanice, tedy té horní. Zároveň by měla být zachována pěší prostupnost všemi směry, severojižním i východozápadním. A dopravní napojení by mělo být z ulice v Hůrkách. Samozřejmě všechny potřebná parkovací stání, včetně těch, která již nyní jsou na pozemku umístěna, by se měly odehrávat na pozemcích investora v podzemních garážích. Ve středu stavebního bloku jsou už městské pozemky. My tomu říkáme čtverce v parku, neboť se jedná dle naší studie o vlastně zástavbu na čtvercovém půdorysu obklopenou městskou veřejnou zelení, která zachovává stávající průhled do stanice metra. Zástavba by měla opět být průchozí ve všech směrech, měla by se více napojit na horní úroveň korza nad stanicí metra pomocí schodišť a ramp. A konečně úplně východně jako dotvoření západní fronty náměstí je blok základní umělecké školy, komplexu objektů, budov, funkcí. Kromě základní umělecké školy zde můžou být další městské funkce a blok by měl zároveň zůstat průchozí ve východozápadním směru, tak aby celá plocha byla průchozí od východu k západu vlastně až k Central Parku.
Studie navrhuje jednak základní charaktery, prvky a regulativy formou výše zmíněné aksonometrie a dalších schémat a zároveň zobrazuje ilustrativní řešení, jak by mohly tyto regulativy a charaktery být reálně naplněny. Je to ilustrativní, jedno z možných řešení podle, řekněme, našeho návrhu. To vám ukážu teď v zákresech do nadhledových fotografií a fotografií z pohledu chodce. Toto je stav, pohled na samotné sluneční náměstí, řekněme z jihovýchodu a plochu k zástavbě. My zde navrhujeme dotvoření západní fronty náměstí budovou základní umělecké školy s drobným výškovým akcentem na severovýchodním nároží, tak, aby se doplnilo vlastně dneska dvojice hlavních dominant místa radnice a kostela. Dál západně je vidět hmotově navržená, řekněme, budoucí zástavba. Samotné náměstí doplňujeme 2 stromořadími podél východní a západní fronty. Střed uvolňujeme, doplňujeme vodní prvek, který respektuje vlastně současný obrazec slunce svým paprskovitým uspořádáním a čtveřicí solitérních stromů se sezením. Náměstí více propojujeme s předprostorem radnice, otevřením stávajícího schodiště a umístěním, řekněme, sedacích prvků a drobných staveb občanské vybavenosti, například formou stánků. Jižní hranu náměstí opět doplňujeme drobnými stavbami s pobytovou terasou, zachováme stávající průběh do parku Malého prince. Pohled z chodce zhruba ze stejného směru jeho východního. Po levé straně budova základní umělecké školy, v popředí stávající radnice. Toto je pohled z východu na hlavní osu kompoziční území, vlastně ulici Seidlerovu a pokračující Korzo. Zde je vidět opět doplnění zástavby do volné plochy. Vepředu škola, za ní objekty a vzadu je vidět poslední zmíněná výšková dominanta 15 podlažní obytné věže. Ulici Seidlerovu i Korzo doplňujeme opět stromy, stromořadím a je zde vidět i předprostor školy budoucí opět v úrovni vyšší úrovni Korza Seidlerova. Opět pohled z pohledu chodce na pobytové schodiště, propojení předprostoru radnice a náměstí, které je vidět z mírného nadhledu s vodním prvkem a v pozadí se školou a objektem a pobytovou terasou. A poslední pohled z jihu na park Malého prince. V návrhu samozřejmě zachováváme všechny prvky parku, nebo většinu z nich, bránu, altánek s fontánkou, i prvek vlastně koulí, které sledují přesný směr severo-jižní a zobrazují se i ve stávajícím stromořadí, které v parku je. My doplňujeme převážně vzrostlou zeleň, stromy ve formě bosketů, stromořadí, herní prvky. Snažíme se park více propojit v západovýchodním směru a doplňujeme i úplně v jižní části, která tady úplně není dobře vidět, přístřešek se zázemím parku s možností umístění občerstvení nebo veřejného WC. Tady ještě pohled z chodce. Jsou zde vidět stávající zachovávané koule a doplněné herní prvky a stromy. To je ode mě teď vše. Děkuji za pozornost a předávám slovo dál. Tak, prosím. Výborně, děkuji. A tak, teďka pan architekt Ivo Oberstein. Dobrý den.
Můžete mluvit. Dobrý večer. Dostal jsem se do takové zajímavého prostředí. Snad se v tom, jak si budu orientovat rychle. Já jsem připravil několik výkresů, fotek. Ze začátku bych připomněl, že celá koncepce, kompozice urbanistická vlastně pokračuje z vítězného návrhu v hlavních myšlenkách. Ten návrh, nebo respektive první cena z této anonymní soutěže byla udělena v červnu v době konce, bych řekl, pražského jara. A vlastně hlavní architekt města Prahy, my jsme se dobře znali, říkal: Ivo, jdi s tím dál, potom budeš vlastně vědět, jak to dopadá a možná, že se to bude tomu návrhu podobat. Ten návrh vlastně je založen jakoby na rychlodráhovém principu města. Byla vlastně připravovaná rychlá tramvaj, jak si obsluhovat tuto oblast. To bylo vlastně třetí idea na třetí pražské nové město. A byla třetí, protože tam vlastně území má mnoho jaksi terénů, různé výšky a ta stavební výroba pořád potřebovala hlavně rovinu na ty jeřáby, kozové a tak dále. Proto se taky začalo na severním městě Prose, kde tam ty roviny byly. Takže prosím, pro tu kompozici si myslím, bylo to těžké umístit ty panelové domy, které byly dost jaksi hrubé a těžko se umístěvaly na ty svahy, ale zároveň to byla výzva, aby ty svahy taky vlastně dali charakter té hlavní zóně, jak jsme o ní začali říkat, a to je čtvrť. Stodulky patří spíš k Hlužinám, to je na levé straně toho výkresu, čili na západě a v takovém oblouku. Pak vidíte modré jezera v zeleném klínu parku, který navazuje na zeleň Prokopského údolí, a přes toto údolí vede vlastně trasa metra na mostu a vlastně dostáváme se k té čtvrti Nové Butovice, jsme nazvali, kde teda jsme v každém případě v tom dalším projektování mysleli na ten vývoj, na ten postup osídlení lidmi. A hned bych teda řekl, že vlastně mluvíme o jihozápadním městě, kde vlastně bydlí přes 60 000 lidí, což je už pořádné město. A je už, vlastně se tam bydlí, není to na zelené louce. Tady je další stupeň, kdy jsme na té kompozici, vlastně na základním rastru už dělali konkrétní, byl požadavek na počet bytů, s tím souvisela výstavba škol, mateřských škol, jeslí. To všecko jsme v další fázi během 2 let, včetně tohoto modelu 1:2 tisícům. Ten byl na výšku ze 4 dílů po 90 x 180 cm, čili 3,60 m celý až po Dívčí Hrady, což je na té straně pravé. Tam měly být výzkumné ústavy a taky k tomu taková nižší zástavba, spíš nízkopodlažní zástavba, asi pro 10 000 obyvatel, necelých. To zatím padlo, protože je důležité, aby ta část, která je vidět i z Karlova mostu, aby tam vyrostly opravdu zajímavé architektury, zajímavé funkce, a budu se dál jako snažit vysvětlit tu část.
která je teďka obydlená. A to je vlastně poslední etapa v této hlavní zóně. Byly právě ty, jak vidíte, ty takové velké bloky s tou zelení a s školama a s tou vybaveností pro obyvatele uvnitř. Takový jakoby bochánek na terénu byl uvažován ten útvar na jih nad tím Prokopským, tam už je Dalejský údolí. A to jsme mysleli rodinné domky jako doplněk těch blokových zástavby. Je to prostě v lese, v zeleni, citlivě navržený to bylo. Pomáhal nám dost v tomto, vlastně to kreslil Ivo Loos, dejš mu pánbu věčnou slávu, a Malátek. A vlastně my jsme měli potom větší možnost, větší sílu postupně realizovat Stodulky, ty Lužiny a ty Nový Butovice. Tady je pohled na ten model směrem, vlastně to byla tam nad tím taky přistávací dráha 1331 v těch převládajících větrech. Myslím, že ty letadla umějí přistát, když ten vítr není přímo jako příjemný pro to přistání. A myslím si, že se osvobodil taky oblast, osvobodil na pravé straně je Vidoule, kopec, taková Stolová hora se jí říká, kde teda jsme napřed mysleli, jak tady vidíte, byl lehký průmysl, zaměstnání taky bylo potřeba, aby se vyrovná to zatížení toho metra, aby třeba ráno taky někteří pracovníci jeli od toho východu do práce. Tohle to je takový vlastně jeden z posledních obrázků, že se díváme na pole. Naštěstí nebyly takové úrovně, jako třeba pole na Proseku, kde byla ta řepná jednička, tady horší, teda bonita. A to takovýto vyrytí do toho terénu, nebo nebo tak to je potok Prokopský. A tady vepředu jsou dívky a ženy. To zrovna v 76. roku, kdy jsem byl vlastně pověřen mít pro tuhletu práci, ateliér 7 se nazýval, ředitel prostě mě to jaksi udělil tuhletu funkci a my jsme zrovna nějak ten rok si řekli, že se budeme podívat už se začátkem toho ateliéru co do počtu lidí a teda i žen a že jsme využili ten den, Mezinárodní den žen, že jsme vzali ty pracovnice na výlet a vlastně to je jediná fotka ještě, kdy je vidět Stodulky s kostelem. Pan hlavní architekt Boženě abych říkal, že to je vlastně obec před použitím. Ale říkám to jako žertovně, protože jsme se tenkrát klepali strachy a nervozitou a trému jsme měli velikou. Úkol byl 80 000 obyvatel, včetně teda těch dívčích hradů, který vypadl z toho realizování. No a dostávám se už k velice propracované ose těch Nových Butovic, kde jsme od začátku mysleli směrem k centru Prahy, že centra v té historii nebo ty města na kraji těch velkých měst obvykle mají taky svoje centrum pro ten počet obyvatel, čím dál tím větší i v těch okolních čtvrtích, ty se rozšiřují, tak to centrum to se míří s tou nejdůležitější částí z toho návrhu, nebo v tom návrhu k tomu přitahování celé koncepce směrem k centru Prahy.
Tak tady je ta jaksi znalost nebo poučení jaksi využito. A 2 stanice metra na východě je stanice Nové Butovice, na západě stanice Hůrka. Určují, bylo to těžké prosadit, aby se ty metra takhle jakoby tady umístily ty 2 stanice 650 metrů jako Václavské náměstí od sebe. To tady byl od nás návrh a opravdu to byl limit na vždycky. A měli jsme za úkol ještě trošku zahustit tu čtvrť, aby vlastně bylo tak jako realistický kvůli ekonomii toho principu metra vůbec to mít v provozu. Tak jsme to zahustili, ale s vědomím, že máme nějaký nápady a tak. A to bylo prostě v rámci vlastně té práce docela zábavný a mnoho věcí jsme se přitom naučili, jak svítí sluníčko, kde ty stíny vlastně jsou stále celý den a sluníčko nezasvítí, tak tam budou růst asi jiný rostliny, jiný stromy a tak dále. To všecko jsme v nějaké té fázi velice náročný, ale velice jaksi byli jsme obětaví, aby jsme všecko postihli, velice nás to bavilo. Tak v takových rozvahách rádi jsme prostě prosazovali ulice, aby se vrátili do těchto sídlišť panelákových a betonových džunglí, jak se tenkrát toto mluvilo. Králíkárny řekl, jsem byl nerad na jedné společné exkurzi na Jižní Město s panem prezidentem Havlem a říkal jsem, že už tam lidi bydlí a mají tam svoje kliky, kluci a že si hrajou v těch katakombách v podzemí, protože se tam vlastně realizovala i ta rozvod těch sítí v kolektorech. To nám přibylo další jako práce a složitost. Tak fakt je, že ty představy byly, že náměstí tam má být a prostě ulice, aby byly popsatelný číslem, aby tam byla adresa, abych nemusel pomáhat, jako jsem pomáhal na Jižním Městě, starším lidem, kteří tam šli za svou ratolestí a hledali tu adresu, to mají v ruce. A tak jsem kolikrát velice složitě pomáhal. A to jenom dávám například, že ta doba je teďka jasnější a tady v tom návrhu teďka je vlastně k dokončování a já se velice těším, že to náměstí vlastně sluneční, protože jsme taky, říká se mu sluneční, protože jsme dělali ty 3 domy, tam to byly sluneční domy, kde se vlastně experimentálně nám bylo povoleno ministerstvem výstavby a jako experiment, že by se tam umístili na ty jižní stěny, šikmý stěny, ty kolektory, což se nepodařilo, protože nebyly ty fitinky takový, aby netekly a tak dále. To nemůžu se s tím rozšiřovat. Ne. Prostě ty 3 domy tam nejsou, jeden je vynechaný v té kompozici, místo toho je radnice, jako zvláštním tvaru, aby nebylo všecko hranatý. Myslím, že se osvědčila, líbí se a tam v tom rohu je taky taková kulatější stavba. To měla být centrální knihovna pro jihozápadní město. Po roce 89 ale nějak nebyla už ta vůle a měl tam být spíš sál na tancování, takový pro široký okolí. A přišel pan starosta Bratský, který byl skaut a křesťan a říkal, tady by bylo dobrý udělat kostel. Já proti tomu nic neměl, protože jsme měli představu, že ty náměstí má tam být škola, radnice nejlépe a pak taky kostel. A teď mám radost, že vlastně ta škola s takovou
náplní, ta se mi úplně velice líbí, tu poslední prázdnou vlastně stavební čáru. My jsme tam měli kulturní dům, který tak jako podélně leží od toho náměstí až zase skoro k tomu nástupu do té druhé stanice. Takže z toho mám opravdu radost. Já myslím, že bych mohl skončit s tím, že vše je v pořádku, těch věcí detailních je taky k řešení moc a budou jistě názory rozličné, jestli ještě ta zeleň, která tam třeba je, by potřeba opravit nebo způstupnit třeba ty schody k té radnici. To jsou už detaily. Já bych ještě snad zmínil, tohle je pohled zase, ale na model, který je už 1:500, čili to jsou výkresy, k tomu byly výkresy v 500, jakýkoliv založení těch velikých rour vody, nebo ten kolektor hlavně, ten v sobě opravdu se nekopají ty chodníky tolik s těma kolektorama. A taky mám z toho radost, že to je tam jako dost moderní. Tak vlastně se na Astralon 3 se měli geodetky, spíš, aby to bylo popravdě, který vlastně každý metr, který se vykopal, hned zanášeli, nebo bylo jim předáno informace, že ten Astralon vydržel jako neustále škrábání žiletkou, takže my jsme měli vlastně úlohu potom i koordinaci celé toho podzemního urbanismu. A jsem rád, že konečně ta louka, kde teda byly spíš jako hezký večery s pejskama, ale vybavený to bylo, je to pořád snad vybavený těmi sítěmi a líbí se mi v té kompozici i ta čtveřice těch nízkopodlažních kostek v takovém kontrastu k té nějaký pevný zástavbě, tak je tam takový vlastně průhled. To všechno prostě je na dobré cestě, aby se jako ty čáry, stavební čáry, regulační, aby se už nemusel na tom příliš přemýšlet, je to takhle, aby byla jako síla a čas a chuť dělat tu architekturu nahoře, ty architektský jako takový malý poklady tam dostat na toto místo, které je relativně veliký a pořád jako vlastně prázdný. K té zástavbě těch bytových domů jenom snad poznámku, že jako je ten východ plný takový naděje na ty dominanty, teda není pro mě žádná naděje ty věži nejvyšší, to bych hned řekl, abych se o tom už dál nezmiňoval, to je prostě malér. A to nemůže být, aby se opíral takováhle obluda ocelová, šíleně drahá, ještě o ubytovnu. Pardon, nevydržel jsem. Takže tam v podstatě tam máme 24podlažní, nemůžu to ukázat ty detaily, ale je to z doby, kdy jsme tam dělali budovu pro kancelářský stroje, který opravovali, dodávali a vymýšleli další stroje, tiskárnu a tak dále. Prostě kancelářský stroje. Nerealizovalo se to. Já jsem docela rád, protože tam, jak vidíte, před takovým tou skrumáží těch domů vyšších, to byly ty kancelářské stroje, teda dole v tom obrázku, a zatím je taková jako vyšší stavba a to je na tom území, kde by tato hmota, radši štíhlejší, vyšší, mohla klidně jako dominanta být. A to je citlivá záležitost a prostě to se tam dá postavit, ale aby to mělo rozum, normální rozum, tam nemůže být ubytovna. Neumím si představit, dal bych příkaz, jako aby se šli podívat do Londýna, kdo tam v takové ubytovně 25 metrů čtvereční jeden byt,
kdo tam teda bydlí, nebo a tak dále. Pardon. Chtěl jsem ještě říct jako těm dominantám, že na tom druhém konci u stanice metra Hůrka by na tom kraji, tam je teda naznačená 15 budova na rohu, to je prostě naděje, že by tam zrovna, třeba by se mohl jako i oddělit a mohla by tam být taková jako zase měkčí, jak v Anglii, v Londýně mají šišku, nebo v okurku jí říkají, něco, co by tam k tomu parku, který je prostě tenně zalidněn, jako v dobrým slova smyslu, tam prostě lidi si hrozně to chválej. To jako celou zimu vlastně tam se strávali řada rodin, který tam měli málem toho Ježíška na těch cestách, na těch lavičkách pod tou zelení. Teď to je jenom jako na závěr, že to město je hotový. To je prostě hotový město i v tom, že tam žijou lidi, že v těch loubích prostě jsou obchody. Prostě to se musí vzít do hry, protože asi je nutné, abych to třeba připomněl, nevím, jestli mi ještě stačí čas, že ta výstavba a ještě budiš, ta nová vlastně hmota té školy, na kterou se těším, ty 4 tam ty kostky, to pořád je jako, pořád je tam dost místa na vlastně začátek té výroby, na stavební dvůr, na to, kde se to bude skládat a tak dále, kde bude, jak se říká, budou mít úběžiště, kde se budou na polívku v poledne a tak dále. To prostě je úkol, aby do tohoto živýho už celku se to jako co možná nejméně zbytečně jako neoslabovalo. A taky říkám, že ten druhý jakoby investor, aby byl soulad dohromady v tomhletom smyslu, aby se na to pamatovalo. A je to teda, jsem použil jako Google mi pomohl a pak jsem nafotil prostě současný stav, který mi přijde, že v tom elaborátu pěkným ty vlastně vizualizace jsou prostě vyjadřující téměř vše, tak mi tam chyběl ten současný stav, jako v tomhletom, ale je to detail. Takže děkuju, snad jsem řekl, no možná až moc. Tak, děkuju moc krát, pane architekte, děkuju. Můžete se zase posadit, počkáme potom na diskuzi. Tak, to byl Ivo Oberstein, architekt tedy té čtvrti Nové Butovice. Děkuju moc krát za dotazy, které nám posíláte, máme jich opravdu spoustu, hlasujete pro ty otázky, to znamená, že vidíme, které jsou na vrchu. Je jasné, že na tu výstavbu je mnoho otázek. Já jsem se díval, že jsou to skupiny otázek. Je to i pro vás, abyste věděli, že ty otázky už tam zazněly. Často se ptáte na parkování, to už tady zaznělo tady od pánů architektů, že na tom pozemku vlastně ty parkovací místa budou zachována, plus přibydou samozřejmě nová tady pro ty nové obyvatele případně, takže parkování, na to se ptáte se na zelenou plochu, na to zachování, případně zkulturnění, na možnost referenda nebo participace, nějakého doptávání, na to, jak jsou ty pozemky rozdělené, možnosti města, jaké vlastně má, co se tam všechno ještě může dít jiného, než to, co jsme viděli na studii a co vlastně ta výstavba řeší. To je jenom pro vás, abyste věděli, že tyto dotazy tam jsou, můžete pro ně případně hlasovat nebo je napsat po svém, to nechám na vás a je to i pro naše řečníky, pro naše hosty, aby věděli, k jakým tématům se případně mohou vyjadřovat nebo jak uspůsobit to, co nám chtějí teďka sdělit. Taky jsem chtěl ještě připomenout, že na webu ipr.praha.cz/sluneční náměstí najdete ještě další informace k tomu, co se bude dít, jak se můžete zapojit. Je tam odkaz na anketu, na to video a podobně, takže tam případně ty další informace najdete, jenom abyste byli v obraze. Teď už ale poprosím starostu Prahy 13 Davida Vodrážku, aby se k nám připojil, případně třeba i zareagoval na to, co zaznělo a sdělil nám, co pro nás má. Dobrý den, pane starosto, těší mě. Dobrý den, vítám všechny u počítačů, zdravím
Zároveň bych chtěl pozdravit pana architekta Obreštajna, pana náměstka primátora Hlaváčka a všechny ostatní. Já bych využil toho, že tady mohl mluvit a mluvil pan architekt Obreštajn, protože je strašně důležité, že tady zazněla ta historie celého toho místa a celého toho pozemku, protože často jako starosta slýchám, tady se nikdy stavět nemělo, tady nikdy nic nemělo být a podobně, toto je nezastavitelné území a tak dále a tak dále. Nicméně ta realita je samozřejmě jiná a územní plán již od začátku jeho tvorby už v minulosti počítal s tím, že na tom území vzniknout něco může. Za tu dobu, co jsem starostou a už i můj předchůdce vlastně bojoval s tím, že toto jsou pozemky nebo jedny z mála pozemků, které jsou na metru, jsou zastavitelné a patří hlavnímu městu Praze, respektive v poslední době část byla svěřena městské části Praha 13. Protože my jsme už dlouho bojovali s tím, že hlavní město v těch minulých dekádách i třeba mělo zájemce, který by ty pozemky chtěl odkoupit, něco tam postavit bez toho, aniž by městská část, případně hlavní město Praha měla vliv na to, co se na tom území bude dít. Neustále za tu dobu, co dělám starostu a jsem starostou, jsem zaznamenával různé nápady, co by tam mělo vzniknout, nemělo vzniknout, od různých multifunkčních center a podobně. A jsem moc rád, že se konečně podařilo to, že zastupitelstvo hlavního města svým usnesením uložilo hlavnímu městu, respektive panu náměstku Hlaváčkovi ve spolupráci s městskou částí, vytvořit studii, která bude respektovat celé to území, včetně toho soukromého investora, který tam je, že je to řešeno jako celek, není to řešeno o kouscích jednotlivých, které patří jeden soukromému investorovi, jeden hlavnímu městu a veřejný prostor potom by třeba řešil někdo jiný, takže je to řešeno jako celek. Za to jsem strašně moc rád. Také bych chtěl říci, že jsme teprve na začátku, že jsem opět velmi vítám, že tady probíhá tato diskuze a všechny, kteří jsou připojeni, bych chtěl ubezpečit, že se nezačíná stavět, respektive není to tak, že by začínalo probíhat územní řízení a podobně, protože právě proto tady diskutujeme, abychom dostali na stůl téma a mohli se nad něčím bavit. Takže chtěl bych poděkovat všem, kteří vytvořili tuto studii. Určitě vítám a myslím si, že paní ředitelka základní umělecké školy taky, mluvili jsme o tom spolu, že prostě základní umělecká škola na Prahu 13 patří, protože tady historicky byla ještě předtím, než vůbec vzniklo sídliště a dokonce ji kdysi navštěvovala i moje babička a maminka. A máme prostě potenciál jako Praha 13 naplnit takovouto základní uměleckou školu a to do veřejného prostoru určitě patří. My na městské části jako komise rozvoje jsme už projednali návrh této studie, kde jsme upozornili v tom našem návrhu na to, že za prvé, a to tady zaznělo od pana náměstka Hlaváčka, na základní uměleckou školu by měla být určitě vypsána architektonická soutěž. V tom se shodujeme všichni. Dále konstatujeme, že ty domy na pozemcích soukromého investora převyšují okolní zástavbu, ale na druhou stranu musím říci, že ty domy na pozemcích hlavního města Prahy jsou zase o něco nižší, čili není to pouze jenom nějaká hmota, má to prostě svůj smysl. V případě, že by k tomu takto došlo, tak samozřejmě tam se bude muset řešit nějaký příspěvek soukromého investora na veřejnou infrastrukturu a podobně. Já mám informace o tom, že on se k těm investicím do veřejného prostoru nebo do veřejného vybavení hlásí, což je samozřejmě dobře. No a pak rovnou bych navázal, zaznělo tady zejména problematika parkování, která trápí celou Prahu 13 a určitě nejenom Prahu 13, tak tam zásadně vlastně požadujeme, aby parkování pod těmi domy bylo naddimenzováno, to znamená, aby nebylo jenom podle pražských stavebních předpisů, ale aby tam bylo ještě víc parkovacích míst, případně třeba ještě pro jiné obyvatele z okolí. No, takže to asi na začátek, na úvod, ale chtěl bych znovu ubezpečit všechny, že není to o nás bez nás, je to právě o tom, že tady se bavíme teď nad nějakou studií, která vzniká
a chtěli bychom, aby se k tomu právě občané mohli vyjádřit, mohli říct, co by si představovali nebo ne, ale hlavně, aby bylo jasné, co na tom území vznikne, protože od začátku vždy bylo plánováno, tak jak říkal i pan architekt Oberstein, že toto území bude součástí náměstí a bude dotvořeno a dostavěno, což dodnes samozřejmě není. Děkuji a těším se na diskuzi. Tak já moc krát děkuji, pane starosto, děkuji, že jste doplnil některé ty otázky, které už tady zazněly, ale určitě jste zase nějaké otevřel, takže já předpokládám, že další dotazy budou přicházet. Jejich skutečně jsou jich desítky, takže určitě budeme mít na co odpovídat. Teďka už je na řadě můj kolega Jaromír Heinz, ředitel sekce detailu města tady na Institutu plánování a rozvoje. Zdravím, Jaromíre, a dávám ti slovo. Děkuji za slovo, dobrý večer, dámy a pánové. Zdravím pana prvního náměstka, primátora, zdravím pana starostu, zdravím paní ředitelku i ostatní kolegy a ostatní, kteří jsou přihlášení nebo nás sledují online. Já bych pokusil se nasdílet jenom pro ilustraci a pro zobrazení prezentaci. Tak doufám, že je vidět v pořádku. Ano, tak my jako institut jsme dostali úkol od hlavního města Prahy připravit architektonickou urbanistickou studii. Pro spolupráci jsme vybrali architektonické studio Archum, kteří vám představili tento návrh. Naším cílem bylo neřešit, tak jak jste viděli, jenom zástavbu samotnou, ale také celé pěší korzo, které jsme nazvali Seidlerova, a související parkové plochy. Já moc děkuji kolegům za zpracovaný návrh. Měli jsme mnoho jednání, jak s městskou částí, s investorem té části, která je na tomto obrázku nejvíce vlevo, to znamená na západ, a jednali jsme i s ostatními, s městskou částí a s dalšími zástupci samosprávy. Chci zároveň říci, že tento návrh byl zpracován v loňském roce, ale vzhledem k situaci, kterou asi každý chápe a rozumí, jsme nemohli spustit obvyklou participaci, takže spouštíme dnes zapojení veřejnosti. Můžete se zapojit do diskuze o podobě tohoto prostoru a budeme rádi, pokud nám sdělíte vaše připomínky. A to k tomu návrhu, který řeší, jak jsem říkal, nejenom tu zástavbu, ale také uvažuje o postupné revitalizaci a dává námět k tomu, jak by bylo možné současná veřejná prostranství v tomto místě zlepšit. Na stránkách Institutu plánování a rozvoje, které tady vidíte, můžete sdělit vaše názory. Tam je také umístěné video, které dnes bylo prezentováno, a sběr podnětů, který bude k dispozici do 31. března letošního roku. S politováním musím o nás všechny omluvit, protože bylo domluveno s městskou částí Praha 13, že by proběhla i výstava. Ta ale vzhledem k současné situaci není možná a nebyla možná ani dříve, takže nemůže, tak jako to obvykle děláme, doprovodit tu virtuální prezentaci tou skutečně fyzickou, která by sloužila těm místním v tom daném místě. Tak, jak bylo řečeno, na tuto studii, která řeší území, vlastně centrum městské části Praha 13, která je jednou z větších městských částí na území hlavního města Prahy, tak by měly navázat další kroky. A už tady bylo řečeno, že by měla sloužit ke koordinaci toho rozvoje a zároveň jako podklad pro přípravu architektonické soutěže. Víme, že investiční akce je už vedená na hlavním městě Praze, to znamená, my jsme i v kontaktu a byli jsme v kontaktu s odborem investičním, který by měl připravovat tu architektonickou studii přes architektonickou soutěž na tu základní školu. A ještě pár obrázků na to území, tak jak bylo řečeno, vidíte, že figura toho náměstí by měla být právě dotvořena veřejnou budovou. Tady došlo k přesunu záměru, který původně měl být umístěn budova základní městské školy mnohem víc na západ, mimo centrum městské části, a jsme rádi, že město souhlasilo
a městská část to také potvrdila a za to děkuji jak představitelům města, tak městské části s přesunem toho záměru právě sem na dotvoření hrany náměstí. To je z mojí strany asi všechno. Ještě jednou děkuji všem zúčastněným a jsem rád, že jsme mohli přispět svým malým dílem k tomu, abychom pomohli dotvořit centrum městské části Praha 13. A jsem připraven potom odpovědět na případné dotazy. Děkuji a předám slovo dál. Moc krát děkuji, Jaromíre, jsem rád, že jsi se s nám přidal a doufám, že potom tady s námi zůstaneš. Je tam spousta dotazů, takže budu moc rád, když mi s nimi pomůžeš. Teďka ještě příspěvek ředitelky základní umělecké školy Stodůlky Bojany Kjunič. Dobrý den, vítám vás tady a dávám vám slovo. Dobrý večer, všechny srdečně zdravím pana starostu, pana náměstka primátora, pány architekty, děkuji moc krát za pozvání. Co říct o základní umělecké škole v Stodůlkách? My jsme vlastně jedinou základní uměleckou školou na celé obrovské městské části Praha 13. Zájem dětí a rodičů samozřejmě na studium na naší škole je obrovský. To určitě i pan starosta může potvrdit. Škola se velice těší velké popularitě pro svoji kvalitu vzdělávání, ale i kvalitu kulturních akcí, které pravidelně pořádá v rámci městské části Praha 13, ale i v rámci celé Prahy. Naše škola působí na městské části už 60 let. Dneska vlastně v roce 2021 je výročí těch 60 let a naše současná mateřská budova ve starých Stodůlkách svou kapacitou už nestačí, protože máme k dispozici jenom 8 tříd a malý koncertní sál a přitom vzděláváme 800 žáků ve všech 4 uměleckých oborech, to znamená literárně dramatickém, hudebním, výtvarném a tanečním oboru. Každý z těchto oborů je velice specifickým uměleckým oborem a vyžaduje určité podmínky, které my samozřejmě v současné době absolutně nemáme. Myšlenka postavit základní uměleckou školu ve Stodůlkách je stará tak pár let. Já jsem ji měla dlouho v hlavě, protože opravdu ty podmínky na vzdělávání dětí a žáků na městské části Praha 13 není adekvátní. Tak jsem v roce 2016 oslovila zřizovatele školy, což je hlavní město Praha. A po předložení od důvodové zprávy jsme vlastně byli zařazeni do strategických investičních plánů dalšího rozvoje Prahy. Samozřejmě pak následovala spolupráce s městskou částí Praha 13, když jsem oslovila výbor pro výchovu a vzdělávání městské části Praha 13 a všichni členové se zúčastnili schůzky na škole, podívali se na ty prostory a jednoznačně bylo usneseno, že je potřeba na městské části utvořit novou budovu ZUŠ. Samozřejmě potom v rámci těchto let nastává dlouhá doba hledání adekvátní lokality a jsem velice ráda, že nakonec to rozhodnutí, aby základní umělecká škola stála na Slunečním náměstí, je krásná, protože to je, myslím, pro takovou školu nejdůstojnější místo, které se vůbec zde může najít. Ráda bych řekla, že význam nové budovy objektu základní umělecké školy na městské části Praha 13 není jenom důležitá pro městskou část, ale je důležitá v rámci celé Prahy. Naše základní umělecká škola je jedinou fakultní základní uměleckou školou Akademie múzických umění v Praze a pravidelně vlastně hostíme, vítáme a připravujeme budoucí učitele uměleckých oborů, kteří jsou dneska výkonnými umělci a studenty HAMu, FAMu, DAMu. Také organizujeme celou řadu významných kulturních akcí v rámci celé Prahy a ráda bych zde zmínila jenom jednu z nich, což pořádá naše škola už 4. rokem. Tato akce nebo ta spolupráce se nazývá Pražská hudební fúze
kde vlastně dáváme dohromady naši základní uměleckou školu, konzervatoře a Akademii muzických umění. Takže kromě toho rozměru, že tato škola bude mít, ta budova, nová budova té školy, bude mít ten rozměr důležitosti pro občany a obyvatele městské části Praha 13, tak si dovoluji říct, že ta nová budova, ten nápad, bude mít velký dopad na celý umělecký život v Praze, jako v širším pražském kontextu, nebo tady bude probíhat výměna studentů, názorů, profesorů v rámci celé Prahy a v rámci 3 úrovní uměleckých institucí, které působí v Praze. Tak já moc děkuju a předávám slovo dál. Tak moc krát děkuju za příspěvek. Teďka bych poprosil inženýra architekta Milana Mladu a hlavního architekta Metroparku. Dobrý den a dávám vám slovo. Dobrý den, děkuji moc za slovo. Všechny zdravím. Já jsem zde jako zástupce ateliéru H-Projekt. Máme sídlo tady ve Studulkách. Zároveň jsme pověřeni společností Metropark zpracováním studie konkrétní architektonické na západní části tohoto řešeného území, kde by měly vzniknout bytové domy s občanskou vybaveností v parteru při vstupu do metra Hůrka. Zároveň musím konstatovat, že velmi kvitujeme zadání a vypracování této územní studie ze strany města a zároveň můžeme potvrdit, že navržené principy urbanistického řešení bychom chtěli a hodláme respektovat. Ohledně konkrétních věcí, které se nám líbí v této územní studii, bych rád zmínil nejen samozřejmě tu samotnou funkční náplň, která je nám poblíž v rámci toho východního řešeného území, ale zejména i navržená prostupnost, která je velmi promyšlená právě tou navrženou urbanistickou strukturou. Co se týče našeho území, tak se jedná o východozápadní propojení, to znamená možnost bezbariérového přístupu od Slunečního náměstí až k centrálnímu parku a dále také severojižní propojení, to znamená od stávajícího vstupu do metra Hůrka přes výškový zlom, který bude doplněn bezbariérovým hezkým prostorovým prvkem veřejného schodiště. A zároveň zde bude právě doplněno v parteru těch bytových domů i občanské vybavení. Dále se chystáme v rámci prostorného vnitrobloku, v rámci prostorné veřejné zeleně zde umístit i dostatečný počet volnočasových aktivit typu prostoru pro odpočinek, posezení, zároveň i dětské prvky. A v tuto chvíli bychom rádi i mohli za investora říci, že investor je připraven na diskuzi s městskou částí a s městem Prahou o nadstandardních investicích v dané lokalitě, které by přispěly ke kvalitnímu rozvoji právě tohoto řešeného území a zároveň se velmi těšíme na společnou diskuzi nad konkrétním právě řešením těch navrhovaných objektů a víme, že to bude ještě dlouhá cesta, ale na tu samotnou cestu se v tuto chvíli těšíme a děkujeme za prezentaci a i zpracování té územní studie. A v tuto chvíli bych asi mohl předat i slovo teda dále. Děkuji. Moc krát děkuji. Dál už není komu. Teď už je tedy čas na to, aby jsme zodpověděli dotazy, pokud možno co nejvíce, protože napsali jste nám jich spoustu. Pro ty, kdo se teďka připojili a budou sledovat diskuzi, tak připomínám, že se tedy věnujeme studii Slunečního náměstí a přilehlého Korza. Řešíme tady výstavbu základní umělecké školy a bytových domů v této oblasti, kterou vy můžete znát jako tu zelenou plochu zatravněnou. Představili jsme si tady historii toho sídliště, představili jsme si tady samotnou studii, vy ji případně můžete najít na iprpraha.cz/sluneční náměstí, pod videem najdete odkaz, můžete se tam rychle podívat na obrázky a případně nám napsat svůj názor, nebo si studii pořádně prostudovat a můžete vyplnit anketu, která je tam také, tou můžete
přispět právě k tomu, aby jsme měli nějaké poznatky o tom, co si na tom místě představujete, co vám tam vadí, co vám vadí na studii, případně co se vám tam líbí a co byste naopak chtěli podpořit. Já se rovnou na začátek zeptám, mám tady mnoho otázek, které samozřejmě zodpovím, ale navážu rovnou na tohleto, zeptám se pana starosty, jenom jaké možnosti spolupráce tedy pro občany teďka máme, kromě té ankety, co všechno mohou udělat. Mohou vyplnit papírový dotazník, který si mohou vyzvednout na radnici, mohou vyplnit elektronický dotazník, ale zvažujete ještě nějaké třeba živé debaty, nějaké třeba i referendum jsem tady četl zmíněné, případně variantní řešení studie, pro kterou by mohli lidi hlasovat? Já musím říci, že samozřejmě zvažujeme, bohužel ta situace kolem covidu není úplně optimální, nicméně jedna věc je, kterou chceme udělat na radnici, a bylo to tady už zmíněno, výstava těch modelů nebo toho, jakým způsobem by Sluneční náměstí mohlo vypadat. Dále si umím představit, nebo určitě bude probíhat veřejná diskuze právě v té lokalitě. Ohledně referenda, tam při těchto lokálních záležitostech to má trošku svá úskalí, protože to, co zajímá obyvatele Nových Butovic a na Slunečním náměstí, nemusí zajímat obyvatele Stodůlek. A v tu chvíli vlastně většinou se stává, že to referendum, k věci, která nemá význam pro celou Prahu 13 nebo pro všechny obyvatele Prahy 13, tak by nemuselo být úplně optimální a jde taky o to vždy, jak je položena otázka. Čili já v tomto jsem spíš zastáncem debat v té konkrétní oblasti s konkrétními lidmi, kteří tam bydlí, protože to, co se děje na Slunečním náměstí, nemusí teoreticky zajímat tolik obyvatele Velké Ohrady a naopak. Takže pokud má třeba někdo obavu o to, že už je hotovo, dohodnuto a o něm bez něj, jak se říká, tak ještě bude příležitost se o tom bavit, bude příležitost se s tím seznamovat a vy sami čekáte na ty podněty. Přesně tak a zároveň chci opravdu říci, tak jak už jsem říkal na začátku, není nic rozhodnuto, tvoří se studie, o které se budeme bavit a budeme se bavit nad touto konkrétní studií a snažit se ji třeba vylepšovat nebo nějakým způsobem upravovat. Na druhou stranu bych chtěl říci, abychom byli realisté a to z toho důvodu, že my můžeme hodně ovlivnit to, co se bude dít na těch pozemcích, které patří hlavnímu městu Praze. Ty pozemky, které patří soukromému investorovi, tak tam to můžeme ovlivňovat. Ta komunikace probíhá velmi dobře, ale samozřejmě pokud by asi pravděpodobně přišel nápad od někoho, že na těch soukromých pozemcích by měl vzniknout rybník nebo něco podobného, tak nepředpokládám, že soukromý investor, který vlastní stavební pozemky, by ho tam chtěl udělat. To je prostě, musíme být realisté a realisticky se dívat na věc. Proto vzniká tato studie, abychom dopředu věděli s našimi připomínkami a s připomínkami občanů, co by do budoucna mohlo v celé této lokalitě vzniknout. Děkuji moc krát. Tak teďka na začátek, už jste na to trošku odpověděl, ale mnoho otázek hned na začátku se ptá jednoduše. Proč tam budeme stavět, proč tam radši neuděláme park, který pro tuto lokalitu je samozřejmě zapotřebí. Zeptám se jak vás, tak se zeptám například i Jaromíra Heinze, pokud má nějakou zkušenost z rozvoje z Prahy, kde se podařilo třeba nějakou zástavbu úspěšně zakomponovat i třeba s nějakým kompromisem tohoto směru. To znamená zlepšení toho prostranství, i když tam vznikala nějaká výstavba, protože samozřejmě klasicky platí to, že pokud nám někdo má před domem stavět, tak se k tomu stavíme odmítavě a nelze se tomu divit. Tak já si mohu pana starostu případně poprosit tady ještě o rychlou reakci. Už na to určitě odpovídal tady. Proč? Já už jsem na to odpovídal, ale na to potřebujete mít vždycky vlastnictví pozemku, ale zároveň, a tím se nechci nijak vyviňovat, městská část Praha 13 na těch pozemcích, které patří hlavnímu městu a má je svěřené městská část Praha 13, tak i navrhovala park. Nicméně tím, že vlastníkem je hlavní město a to s tím nesouhlasilo, respektive zastupitelstvo hlavního města s tím to nesouhlasilo, tak s tím nemůžeme samozřejmě nic dělat.
O těch soukromých pozemcích tam v zásadě není vůbec řeč, protože tam územní plán tu výstavbu umožňuje, ale i na těch pozemcích hlavního města je územním plánem plánovaná výstavba, tak jak už zmiňoval i pan architekt Oberstein. Nicméně my jsme se snažili celé vedení radnice v tuto chvíli, aby bylo co nejvíce zeleně, a to bylo možná vidět i na té prezentaci, právě v těch veřejných prostorech, aby tam byly vodní prvky na tom Slunečním náměstí a podobně, ale zároveň chci říci znovu, že ještě o tom nejednala ani rada městské části, ani zastupitelstvo městské části. My jsme opravdu ještě na začátku. Takže tady se teprve bavíme nad něčím, co postupně vzniká, ale domnívám se, že rozhodně asi nechci úplně předjímat, ale zejména v zastupitelstvu městské části se všichni shodneme na tom, že například základní umělecká škola do této lokality patří. Potom se můžeme bavit o tom, jak by měla vypadat, ale to zase bude na základě té architektonické soutěže. Děkuji. Mnohokrát děkuji za doplnění. Určitě je potřeba na to dávat důraz, protože to je otázka, která se hodně opakuje. Je potřeba ji připomenout a vysvětlit tu situaci, hlavně právě třeba s těmi majetkovými poměry. A teď se poprosím, že tak ještě Jaromíra. Pan starosta vlastně doplnil tu moji otázku, to, co já jsem chtěl zjistit. Často tam dostáváme reakci nebo dotaz, jak je možné zástavbou propojit nějaké území. Jak je možné někde stavět a zároveň ta území propojovat. My jsme tam tu studii viděli, já se na to ještě zeptám architektů, ale jestli máš právě nějaký příklad toho, kdy se stavělo a pomohlo se díky tomu propojit ty cesty, které tam jsou, ty vazby, ulice, zlepšit to prostředí. Tak myslím si, že zrovna Praha 13 je zajímavá v tom, a myslím, že by to i pan architekt Oberstein potvrdil, že ten původní koncept nebyl plně naplněn a postaven v době svého vzniku a městská část Praha 13 je díky tomu neustále obměňována a doplňována o nové stavby a tudíž dochází k tomu, co asi pro města je přirozené, k postupnému obměňování a doplňování stavebního fondu. A to si myslím, že je obrovská výhoda a devíza městské části Praha 13 oproti třeba jiným sídlištím v Praze, které v době svého vzniku byly dokončeny a dneska velmi složitě s lokální komunitou a lokální reprezentací se hledají cesty, jak doplnit ať už potřebnou vybavenost nebo i obměnit bytový fond v těch kterých lokalitách. Takže pokud bych měl uvádět příklady, jak si myslím, že jsou to i příklady na Praze 13, do stavby kousek za radnicí je několik obytných souborů, které dotvořily sídliště a řekl bych velmi dobrým způsobem mají parter, doplnili vybavenost a vlastně dotvářejí to, co tady bylo zmíněno, to je to město dneska používaným termínem krátkých vzdáleností, že tedy nemusím používat pro to, abych někam došel metro nebo autobus, ale mnoho věcí jsem schopen najít ve svém okolí. Tak to si myslím, že je výhoda a že bychom na to neměli rezignovat a měli bychom se snažit vysvětlovat, že i skrze zástavbu, která myslí na veřejná prostranství, má dobře řešený parter a prostupnost, což kolegové v těch principech, které tady byly představeny, ukázali a myslím si, že jde o kvalitní návrh regulace. A tak, jak říkal pan starosta, o konkrétní podobě potom těch domů a samotné základní městské školy bude jiná debata a čeká nás potom ještě dlouhý proces. Pakliže by to takto bylo odsouhlaseno všemi a postupovali jsme dál o podobě té stavby samotné třeba. Děkuju. Ještě se tě zeptám, ty máš o tom větší přehled. Jsou některá další sídliště v Praze, kde by existoval městský pozemek v jejich centru? Protože většinou se setkáváme s tím, že soukromý investor vlastní nějakou část sídliště, chce tam stavět a město nemá příliš možností, jak to ovlivnit. A tady má město tu výhodu, že tam ty pozemky má. Je to nestandardní? Na mnoha místech v Praze už to není obvyklá situace. Jsou některé pozemky ještě asi na Jižním Městě, které jsou ve vlastnictví hlavního města Prahy nebo veřejného sektoru obecně, ale takových míst s takovouto pozicí není mnoho a myslím si, že záměrem i hlavního města Prahy je využít smysluplně takový pozemek a myslím si, že využití pro veřejnou vybavenost v takovém místě je opodstatněné a
Máme o tom vést debatu, ale myslím si, že to opodstatnění tady je. Děkuji moc za doplnění. Já bych teďka poprosil opět doplnit ještě Šimona Vojtíka a Michala Petra, architekty za Archum. My jsme viděli tu studii, zmiňovali jste parkovací místa, zmiňovali jste parter a podobně. Jestli byste mohli to ještě připomenout, zda, protože platí pražské stavební předpisy a v nich se dbá na to, aby nově vzniklé budovy měly ten parter, aby tam nebylo to klasické spodní patro u paneláku, jako jsme zvyklí, to znamená obchody, nějaké služby a tak dále, a aby tam byla nějaká kapacita parkování. My jsme tady zmiňovali, slyšeli jsme i pana starostu, že zmiňuje, že bude parkování naddimenzované. Pokud byste mohli vysvětlit, co to znamená, jaké ty předpis, nebo jaký předpis tam teďka pro to parkování je a co to znamená, že bude naddimenzované, protože ta parkovací situace zde je extrémně špatná, tak jako na spoustě místech v Praze, ale hodně lidí to tady zmiňuje, je potřeba zde parkovat, je potřeba zde zajistit nová místa, zda byste se k tomu mohli vyjádřit, zda byste mohli potvrdit, že tohle je něco, co takzvaně musí být, přesto jako nejede vlak, že bez toho to prostě nejde díky pražským stavebním předpisům. Složitá otázka, děkuji za ní. Samozřejmě každý investor, každý stavebník musí podle jednak samozřejmě územního plánu a pak podle pražských stavebních předpisů, které musí splnit, zajistit parkování na vlastních pozemcích. Parkování se zajišťuje podle výpočtu, který je podle řekněme schématu, které je součástí pražských stavebních předpisů. Je to rozděleno podle zón. Každá zóna má svůj koeficient, který základní počet parkovacích stání nějakým způsobem upravuje. A tady jsme tuším v zóně 5 a počet parkovacích stání se počítá podle velikosti objektu a jeho funkcí. Například když se bavíme o té zástavbě úplně západním směrem, o té soukromé, tak ta má, jak jsem říkal, přibližně 23 000 metrů čtverečních hrubých podlažních ploch, což přes ten výpočet dělá přibližně 270 parkovacích míst, neumím to říct teď úplně 100% přesně, a všechna tato místa musí být na tom pozemku umístěna. Zároveň, což jsme také říkali, na tom pozemku je momentálně v majetku hlavního města parkoviště, které má kapacitu, tuším, něco ke 100 místům a celou tuto kapacitu musí ten vlastně záměr soukromého investora opět pojmout. K tomu je třeba říct, že další pozemky v majetku města, ať je to ta zástavba uprostřed, to jsou ty čtverce, o kterých mluvili pan architekt Oberstein, základní umělecká škola, opět budou muset mít podle pražských stavebních předpisů dostatečný počet parkovacích stání. I samotné náměstí, které bych v rámci revitalizace území je možné přebudovat, může mít, tak jak už to známe z dalších míst v Praze, napadá mě třeba v Kavkově ulici náměstíčko, může mít podzemní parkoviště přístupné veřejnosti. Je to všechno, což už pražské stavební předpisy neukládají tuto povinnost řídit, ale je to na možnostech vlastně investora, tedy města, aby tuto kapacitu do území nějakým způsobem přinesl, navýšil. Dobře, děkuji moc krát. Když tak chce pan Oberstein to nějak doplnit? Ne? Já myslím, že jste se hlásil o slovo, ne? Ne, dobře, děkuju. Výborně. To bylo tedy k tomu parkování, tak jak bylo zmíněno, parkování je tady problematické. Potom je tady hodně dotazů na ty zelené plochy. Zda není možné se soustředit víc na to, aby tam bylo více zeleně, více stromů a podobně. A je tady velká obava o to, jak ty stromy budou zaručeny. Zda tam nakonec nebude jenom dlažba a několik stromů, děti si nebudou mít kde hrát a podobně. Je nějaký předpis, případně se tam Jaromíra, který toto určuje, a je v případě, to se tam pana starosty, ve hře ta dohoda, že tyto věci budou zaručené, nebo ještě pořád je to tak otevřené, že víte, že pokud bude hodně připomínek třeba právě k zeleni, tak určitě tímto směrem budete? Tak ten dotaz byl na standardy, které město vyžaduje a mělo by vyžadovat z hlediska jednak kvality vysazované vegetace a potom její péče. V tomto hlavní město Praha podniká kroky, připravuje takovou věc, tak abychom doplnili pražské stavební předpisy, které upravují
umisťování vegetace v nově zakládaných ulicích, ale i v těch stávajících, aby byly vytvořeny podmínky pro to, aby zejména kořenový systém stromů, což je důležité zdůraznit, mohl fungovat, tak k tomu město směřuje. Už je několik aplikací systémů, které zaručují správné fungování zejména stromů v zastavěných částech města, zejména na náměstích. To můžete vidět u muzea a u Národního muzea na Václavském náměstí. Tak podobný systém předpokládám, že by byl i tady. To znamená, že potom ta údržba a péče o ty stromy by měla být snazší a ty stromy by měly vydržet v tom urbánním prostředí delší dobu a hlavně by neměly tolik trpět po třeba 5-10 letech, tak jako některé stromy můžeme vidět, že tak jako ve městě trpí, zejména tím, že jejich kořenový systém není správně provzdušněn a správně potom zavlažován. Děkuji za doplnění. Případně se tam tady pana starosty, jak se městská část tedy staví k té zeleni, jak moc budete lpět na tom, aby tam ta kvalitní zeleň byla, protože popravdě to taky není levná záležitost, je to poměrně nákladný proces. No, my u těch nových projektů už dlouhodobě vždy požadujeme buď náhradní výsadby, nebo aby ty projekty splnily koeficienty zeleně a byly ozeleněny. Tady u toho projektu i tak, jak jsem měl možnost hovořit s tím soukromým investorem, on sám má zájem, aby ta lokalita byla kvalitní, protože čím kvalitnější nejenom zeleň, ale vůbec dopravní dostupnost, veškerá infrastruktura, tím je pro něj ta lokalita zajímavější, respektive je zajímavější potom i pro jeho klienty. To je prostě na snadě. Nicméně tam se jedná o to, že my uzavíráme s investory buď plánovací smlouvy nebo přímo rovnou smlouvy na konkrétní věc. Zároveň to bývá součástí projektu, nebo musí to být součástí projektu, tam už je potom i pomenováno, jaká ta zeleň je, vyjadřuje se k tomu náš odbor životního prostředí a to z toho důvodu, že ne každá ta zeleň, respektive strom, splňuje to, co zrovna je vhodné na sídlišti. Něco jiného máte strom v Prokopském údolí, něco jiného strom, který je mezi paneláky, už jenom z hlediska údržby, jeho kvality a podobně. Zažili jsme už v minulosti a zažíváme to, že když vznikalo sídliště, tak bylo vysázeno třeba spoustu rychle rostoucích dřevin, jako jsou topoly a podobně, které sice rychle vylítly, ale potom po nějakých 10, 15, 20 letech s nimi byly obrovské problémy při větru, kdy městská část Prahy 13 je nejvýše položená městská část a zároveň od Plzně fouká, tak ty stromy praskaly, byly nebezpečné a podobně. Čili třeba centrální park už a veškeré nové výsadby jsou dělány tak, aby to byly ty dlouhověké, dlouhorostoucí a bezpečné dřeviny a to požadujeme i po těch investorech. A musím říct paradoxně, že se někdy stává, když je náhradní výsadba, že zrovna na Praze 13 někdy nemáme kde ty stromy ani vysadit. Jo. Tím nechci říct, že nejsou ještě rezervy, ale ono ten strom také nemůžete vysadit úplně všude. Musí to být buď váš pozemek, nesmí tam být třeba kolektor, jak říkal pan architekt Oberstein, celé sídliště, celá Praha 13 má tu obrovskou výhodu, že je umístěna na kolektorové síti, čili nemusí být rozkopány chodníky, ale zase tam nemůžete vysadit jakýkoliv strom, což často třeba někteří obyvatelé domů na městské části dělali a potom ten kořenový systém prorůstá do těch kolektorů. Takže to jsou všechno věci, na které musíte myslet a není to jenom, že si vymyslíte nějaký strom a někam ho dáte. Takže tady si myslím, že ta zeleň a ozelenění celé té lokality bude zaručena už jenom z toho důvodu, že my víme, že třeba Sluneční náměstí opravdu dělá čest svému jménu, nejenom, že je sluneční, ale v létě je na ní neuvěřitelné horko. Ta plocha se rozpálí, takže určitě trváme na tom, aby tam byla kvalitní zeleň a zároveň i třeba vodní prvky, protože to v celé té lokalitě zlepší vzduch a všechno a souvisí to samozřejmě i s tím konceptem hlavního města Prahy z hlediska globálního oteplování a ochrany klimatu, takže tohle má smysl a my určitě tohle budeme požadovat a je jenom otázka, jestli to bude vázáno smluvně nebo jestli to bude v projektové dokumentaci a podobně, ale umíme to. Děkuji. Děkuji. Ještě rychlá otázka, jenom četl jsem ji tady, jenom jak se historicky stalo, že tam soukromý investor vlastně vlastní ten pozemek, proč nepatří celý Praze? Znáte historii toho?
Já znám poměrně dobře historii celého toho pozemku a celého toho území. Bylo to tak, že celý ten pozemek vlastnilo hlavní město Praha. Tuším, že někdy v roce 2012, 2014, neberte mě za slovo, protože to nemám přímo před sebou, přišla žádost soukromého investora na hlavní město Prahu o směnu pozemku, protože on vlastnil, tuším, že někde v Podolí pozemky pod bytovými domy. Ty bytové domy, respektive ty pozemky hlavní město potřebovalo, nabídlo tyto pozemky ke směně a zastupitelstvo hlavního města tuto směnu schválilo. Nechci se vyviňovat, ale v tu dobu jsem nebyl členem zastupitelstva hlavního města Prahy a pravděpodobně, kdybych o tom měl hlasovat, tak bych pro nebyl. To říkám na rovinu. Děkuji. Já jsem chtěl jenom upřesnit, protože na to několik dotazů bylo. Ale vy jste mluvil o tom, že není možné na sídlišti všude stavět stromy. Pan architekt Oberstein tady zmiňoval, že to sídliště je větrné, vy jste to zmínil taky a taky, že tam může být často stín. Já se chci zeptat architektů, zda jste prověřovali, jak, nebo asi jste to dělali, protože to je vaše práce, jak budou ty budovy stínit tomu svému okolí, jaký vliv budou mít na ty okolní stavby, případně právě na tu zeleň a taky zda to sluneční náměstí bude dál sluneční, protože teďka nabízí opravdu zajímavé výhledy a velký prostor, štědrý, tak co se potom změní v tomhletom? Jak bude foukat vítr, jak bude svítit slunce? Myslíme si, že bude foukat pořád stejně. Ty hlavní směry, které reprezentují ty dvě hlavní osy, ta východo-západní, to korzo, je vlastně otevřené tomu větru, zároveň tomu sluníčku a vlastně ve všech časech ročních obdobích, co jsme to procházeli, tak vlastně jsme tam zažili opravdu jako sluníčko, výheň a horko. Jo, na to korzo trpí tím, že zkrátka je to prostor nad tím tubusem metra a cokoliv tam vysazovat, ozeleňovat je problém. Bavíme se o zpevněné ploše, která zkrátka tímhle s tím trpí. Zároveň sluneční náměstí vzhledem k tomu, jak je dimenzováno a byť mu dostavíme tu západní frontu, tou základní uměleckou školou, tak pořád to zůstane poměrně velikým prostorem a to mikroklima by tam měly zajistit právě ty stromořadí, respektive další čtveřice stromů. A vlastně myslíme si, že i vlastně výměna povrchů, která by umožnila vlastně vsakování dešťových vod a celkové takové zvlhčení toho prostoru, stinná místa a tak dále, která by umožnila i životaschopnost těch jednotlivých stromů, jejich ideálně prostě co největší vzrůst a možnost toho vsaku dešťovky. V případě parku Malého prince, tak ten prostor dneska už je vlastně dokomponovaný, nachází se vlastně v závěru obklopený tím hadem bytových domů, těch paneláků, tak tam vlastně dneska vzrostlá zeleň je vlastně od toho keřového patra, které vlastně to obepíná po obvodu a je jakousi v podstatě dneska neprostupnou džunglí, malinko zvýšenou po hranách, tak po za nás malinko problematické nízké stromy, které jsou vlastně uprostřed a byť je jich tam hodně, tak ty koruny jsou nízko nasazené a neumožňují vlastně ani pohodlně projít pod nimi a nedodávají dostatek stínu. Takže my souhlasíme s tím, jak jsou tam vlastně, v jakém rastru jsou tam v zásadě rozmístěny, ale myslíme si, že by ty stromy měly být ideálně větší, dodat daleko více stínu a ideálně prostě ty povrchy zase, aby umožnili prostě vsakování dešťové vody a celkově vlastně i zobytnili ten prostor pro nějaké rekreační, pobytové, ideálně odpočinkové účely, tak aby ty prvky, které bychom tam rádi viděli, byly možné užívat zkrátka ve stínu a v pohodě. Děkuju moc krát. Děkuju. Pan architekt, prosím. Můžu tady? Můžete mluvit. Já si myslím, že je takový dost vážný úkol. Já jsem už to řekl, že existuje urbanismus podzemí, že by to mělo být jako základní jako dokumentace k tomu, aby se něco začalo rozmýšlet. A myslím si, že je rozdíl mezi tam, kde ty kořeny můžou růst a samozřejmě se podařilo už taky jednu kus téhletý
tropu toho metra jsme udělali jako, a já říkám, jsou tam stromy, které nevyrostou, udělají álej, je to hezký, i se tam trošku těch stínů vytvoří a jsou to teda jako zavedený, říkám, já jsem si to takhle v Průhonicích od jednoho kamaráda říkal, můžete říkat tomu stromníky, ne květina, ale stromníky a prostě to tam existuje, funguje to. K tomu vlastně parku, který jsem vždycky uvažoval, že by to měl takový kousek francouzského parku jako nějak řízený, osy nějaký a tak dále. Proti tomu anglickému obrovskému takový tomu klínu, té zeleně z Prokopáku až do Stodůlek, v prameništi Prokopského potoka. Tak myslím si, že k tomu by se to mohlo začít obracet, ty kompozici. A já jenom na ochranu těch zvýšených zdí a tak, to jsme objevili v Břasích, kde vyráběli cihly do těch, jak se jmenuje, jako kde se vyrábí ocel do těch pecí a byli však kulatý a tohle, my jsme byli z toho celý pryč a nějak jsme si tam udělali jako dobrý oko nebo co, že jsme tam mohli si něco objednávat a tak. A bylo to v době, kdy vlastně strom, který jsme tam teda na to tak za týden byl ulomený, co si budeme povídat. A tohle to byly jakési hradby udělané jako, že tam nemá ani, aby se zajistil ten klid nebo ta radost. A fakt je, že nějaký platany tam vyrostly, děti vyrostly a stromy taky vyrostly, že jo, za tu dobu už. Takže to je ten urbanismus, je i ten dole pod povrchem, a prostě nějaký jako předpisy nebo dohody, předpisy dohodnout se, takhle to vím, takhle to je. A já třeba slibuju teďka v tento okamžik, že jsme měli, mám studii třeba zrovna ty Nový Butovice, kdy jsme v nějakých rytmech 3hodinových, nebo prostě jsme kreslili stíny od sluníčka. Mm-hmm. A fakt je, že v některých místech vlastně jsme si uvědomili, je to černý, tam nic neporoste, nebo poroste, co teda do toho stínu jako může. Že? Moc krát děkuju. Tak to bych moc krát děkuju za doplnění. Je to taková knížka, já z toho můžu mít dát ty výkresy a to se domluví. Určitě. Moc krát děkuju za doplnění. A to je určitě důležitý fakt uvědomit si, že tam, a vy to dobře znáte, protože tam samozřejmě bydlíte, že tam jsou i stinná místa a že ne všude ten strom může být. A často je překvapivé, že nemůže růst ani tam, kde je zrovna volno a třeba sluníčko. Setkáváme se s tím velice často, hlavně v centru města. Pravdu ten strom, aby rostl dobře a dělal to, co má, stínil a ochlazoval okolí, musí mít sám pro sebe nějaký prostor. Já bych se chtěl zeptat pana Mlady, protože jsme teďka tady zmiňovali mnoho aspektů té lokality. Nejčastěji tady padají dotazy právě na tu západní část pozemků, tedy těch, které jsou vlastněny soukromně. Jsou tady dotazy na to, co to vlastně přinese tomu okolí, co se tam vlastně bude dít, co tam o toho mohou případně obyvatelé čekat. A krom toho, že se tady třeba mohou obávat stínu a ztráty nějaké zeleně a parkovacích míst, ale to jsme si tady částečně vysvětlili. Co mohou očekávat, že se v tom místě pro ně objeví? Budou tam nějaké služby, bude tam nějaký zajímavý prostor, je tam nějaký záměr, který vy s tím místem máte, nebo o kterém víte, který by lidem mohl přinést nějaký užitek? My jsme samozřejmě s tím konceptem té studie úplně na začátku. Počítáme s tím, že samotné ty potřeby místních vlastně obyvatel budeme konzultovat s městskou částí, která nám vlastně a i samozřejmě rádi bychom respektovali i návrhy místních obyvatel, co by se jim tam líbilo nejvíce. Dneska ten koncept těch objektů je, že tam skutečně vzniká docela prostorný vnitroblok s návrhem veřejné zeleně, takže celý ten vnitroblok bude prostě veřejně přístupný a bude sloužit jako propojovací můstek mezi právě Slunečním náměstím a samotným centrálním parkem. To znamená, my ho vnímáme jako velmi důležitý prostor. Rádi bychom minimalizovali respektive nějakou jako soukromou nebo polosoukromou zeleň, takže chtěli bychom to věnovat v maximální míře právě těm veřejným prostorům.
A je tady určitě prostor, který bude velmi zajímavý pro místní obyvatele, a to je právě to prostorné veřejné schodiště, které bude vybudováno na překlenutí výškového rozdílu mezi vstupem do metra, samotnou úrovní parteru těch bytových domů, jež je shodná s úrovní Slunečního náměstí plus minus. A zároveň teda zde počítáme, že u toho prostoru vstupu do metra vzniknou i prostory v parteru významné, kde budou právě umístěny veřejné funkce, a o náplnění těchto veřejných funkcí bychom rádi se právě s městskou částí pobavili, to, co tam by vnímali, že by bylo pro ně nejužitečnější. Samozřejmě ten prostor bude univerzální, to znamená, že ta funkční náplň se tam dá v čase měnit velmi dobře, a jak tady bylo zmíněno, že samozřejmě bychom preferovali i tu věc, aby ten veřejně přístupný parter byl skutečně jako naplněn nějakou občanskou vybaveností a mohlo to vlastně navzájem hezky spolupůsobit v rámci jak těch rezidenčních bytů, tak samozřejmě to budou využívat stávající rezidenti v té lokalitě. Můžu jedině potvrdit, že co se týče kapacity parkovacích stání, zde bychom skutečně chtěli mít tu kapacitu naddimenzovanou vůči teda dneska požadavkům stavebních předpisů. Zase, a co se týče umístění zeleně, tak zase, jak tady bylo zmíněno, pokud tam budeme umísťovat a počítáme s tím třeba vzrostlé stromy, tak bychom je chtěli umísťovat ne na konstrukci, ale chtěli bychom umísťovat tak, aby byly na rostlém terénu, a samotná ta lokace, kterou nyní řešíme, tak ta funkční plocha má sama o sobě požadavek nějakých 0,45 vlastně koeficient zeleně, což jednoduše přeneseno znamená, že téměř 50% ploch tam bude věnováno zelení. Dá se to samozřejmě nebo stromům ve zpevněných plochách, a to si myslím, že té lokalitě jedině pomůže právě tak, aby se přirozeně stala takovým propojujícím prostorem mezi Slunečním náměstím a Centrálním parkem, který je čistě samozřejmě zelený. Děkuji. Když se na to budu dívat z pohledu obyvatele toho sídliště, o kterém se dneska bavíme, určitě se můžu zeptat, jak to, že můžete vědět, co tam potřebuju, jak to, že si myslíte, že se tam něco zlepší. Můžu jako obyvatel toho sídliště počítat s tím, že pokud dojde na tu výstavbu, pokud dojde nějakou architekturu, nějaký návrh a podobně, že se budete ptát těch lidí a budete zjišťovat opravdu, jaké preference v tom místě mají, co jí tam třeba chybí, a nabízet jim nějaké možnosti, které vy nabídnout můžete, například pokud je to důraz na dětská hřiště, veřejný prostor, zeleň a podobně. Chci se jim ujistit, že mohou počítat třeba právě s nějakou případnou participací i z vaší strany. Tak co se týče právě toho vtáhnutí do té samotné tvorby toho návrhu a respektování vlastně názoru občanů, tak se nám zatím v jiných akcích velmi dobře osvědčilo. Vyloženě v místě prezentace toho samotného návrhu se sebráním a sepsáním a diskuzí místních obyvatel, kteří nám kolikrát řeknou informaci, ať to území samozřejmě načtené máme, tak nás třeba překvapí svým skutečně jakoby faktickou správností. No, poslední akce třeba byla velmi zajímavá věc, že si tam dosti občanů stěžovalo, jakým způsobem třeba budeme řešený sběr směsného odpadu, že ráno samozřejmě tam přijde vůz, který je bude rušit. To znamená, že to jsou jako věci, které už jako do detailu určitě jsou prospěšní, a rádi bychom ty občany do té diskuze zapojili, potom ty jednotlivé podněty vyhodnotili, samozřejmě i se společně s městskou částí, s Institutem plánování rozvoje města, samotnou Prahou, a poté třeba opětovně prezentovali. To znamená, že určitě tady vnímáme, že dneska reálně je to samozřejmě louka. Cítíme to, že to prostě jakoby bude pro místní občany velmi důležitá záležitost. Co se týče třeba stínění stávajících objektů, na to bude vypracována velmi konkrétní, podrobná studie osvětlení a oslounění stávajících právě bytů, tak aby tam k tomu nedocházelo vlastně k nějakému negativnímu právě vlivu na stávající rezidenty. A zároveň teda tady počítáme, že nemůžeme se schovávat a skutečně budeme muset vlastně ukázat už v raných fázích, co zde s investorem zamýšlíme, a ty myšlenky
jistě budou nějakým způsobem ovlivněny tím veřejným míněním a s tím samozřejmě počítáme, stává se nám to vlastně ve všech projektech a musím říct, že kolikrát je to skutečně samozřejmě k duhu a k dobré věci, jo, že ty věci se tam prostě posunou k lepšímu začlenění do té stávající lokality. Moc krát děkuji za odpověď. Já tady připomenu, že sledujete představení studie Slunečního náměstí a přilehlého Korza. Máme tady zástupce městské části, Institutu plánování, základní umělecké školy i architektů a investorů. Bavíme se o tom, co se v tom území stane, co nabízí, jaké možnosti nabízí, jaké možnosti máte vy k tomu se vyjádřit a odpovídáme na vaše dotazy. Na webu iperpraha.cz/sluneční náměstí najdete celou studii a taky anketu, ve které se můžete vyjádřit právě třeba k věcem, které jsme teďka řešili s panem Mladou i s panem starostou. Můžete odpovídat v anketě na to, co v tom místě vnímáte jako pozitivum, jako negativum, co tam očekáváte, že se stane, naopak čemu byste se chtěli vyvarovat, protože ta znalost toho území je pro nás velice cenná. I když samozřejmě pan starosta tam pracuje, tak nemusí vnímat ten každodenní život, jak ho vnímáte vy. A stejně tak se na to dívají architekti a stejně tak my potřebujeme jako urbanisté vysvětlit, jak vy to území používáte, i když se na něj díváme samozřejmě odborně. Takže vaše názory velice uvítáme, budeme velmi rádi, čím víc jich napíšete, tím je to pro nás lepší. Budeme mít tím pádem víc informací a lépe se s územím ještě seznámíme. I když samozřejmě víte, že se mu město i architekti věnují už dlouhá léta a už původně, jak nám tady pan Oberstein naznačil, mělo být zastavěno, takže má nějakou svoji historii, ale je potřeba ji doplnit o tu vaši znalost, která může být dlouhodobá, stejně tak jako to sídliště stojí tam už desítky let, vy tam desítky let bydlíte. Teď bych se chtěl zeptat ještě mého kolegy Jaromíra Heinze na tu otázku, která se tam taky občas opakuje. Někdy tam zazní, že je tam těch budov málo, že by to mělo být postaveno jako klasická městská čtvrť, to znamená až k chodníku a udělat tam něco jako je na Vinohradech, což ale samozřejmě tady v tom území většinou nenacházíme. Na druhou stranu tam často zaznívá, že těch budov je tam moc na to území. Jak se na tenhle ten princip toho, co tam vlastně postavit, přichází? Protože my jsme tady viděli nějaký návrh studie, který nějaké budovy do toho území umisťuje, ale jak se přijde na to, jaká budova tam být může? A ještě si se můžu zeptat na územní plán. Bavíme se tady o stavbě nějakých domů, ten územní plán povoluje postavit to, co jsme na té studii viděli, nebo je potřeba dělat změnu územního plánu? Já se pokusím odpovědět od konce. Ta studie respektuje regulace stávajícího územního plánu, platného územního plánu, tak jak je schválen, s tím koeficientem, který tam je. Kolegové to zmiňovali, řádově těch 43 000 metrů čtverečních hrubých podlažních ploch. Takže územní plán není potřeba měnit v tomto případě a i to byla jedna ze vstupních podmínek, tak abychom byli schopni postupovat dál s tou přípravou a s debatami, protože pokud bychom chtěli měnit územní plán, tak je to samostatné projednávání a proces na delší zase dobu a to určitě nebylo cílem ani hlavního města Prahy, ani městské části Praha 13. Pokud se ptáme na to, jak udělat zástavbu v tomto území, jaký typ budov, jak volit nastavení uliční a stavební čáry, tak jsme v modernistické struktuře města, vymyšlené a postavené v druhé polovině 20. století a s tímto také jsme k tomu přistupovali. I kolegové tedy s námi, architekti z ateliéru Archum. A měli jsme mnoho různých variant prostorových a nakonec nám ta výsledná podoba, kterou předkládáme k debatě, vyšla jako vhodná a nejlepší pro to řešení, které jasně utváří hranu náměstí, že to by vlastně mělo být to centrální místo. Každý, když jde někdy na radnici nebo někdo do kostela nebo nakoupit, je tam i poliklinika hned vedle, takže skutečně těch cílů pro obyvatele Prahy 13 je tam hodně a ty se koncentrují na tom náměstí. Proto ta základní umělecká škola dotváří hranu, která pomáhá ten prostor scelit a jednoznačně vymezit. A za ní je potom odkaz na tu modernistickou strukturu, to znamená stavění objektů v parkově upravených plochách. To byl modernistický přístup
a potom kombinace modernistického přístupu částečně se zástavbou vlastně postmoderní nebo moderní v 21. století nebo soudobé, tak už je návrh potom, který reflektuje i nějaké požadavky, které na to má soukromý investor. A důležité je, že teď se nebavíme o konkrétních objektech, ale o nastavení principů, které jasně definují vzdálenost od uliční čáry, od těch ostatních objektů, a o tom bych poprosil, aby třeba také byla debata. Nebavíme se o tom, že ty domy konkrétně budou takto vypadat, jak bylo představeno. Jsou to schránky, které prezentují jednu z možností, ale ten princip je jasný, odlehčit to jádro, ale respektovat také to, že na té druhé straně, nebo respektive na té severní straně, máme dnes výkladce, kterým je možné vidět do stanice metra Hůrka, a toto jsme chtěli zachovat tak, abychom propojili tu novou výstavbu s tím stávajícím tubusem metra a aby bylo možné využít v tomto případě u stanice metra Hůrky jak parter na úrovni náměstí, tak potom parter na úrovni nad stanicí metra Hůrka. To byl pro nás důležitý princip, proto aby to místo bylo zajímavé a svým způsobem podtrhlo to, co je typické, že se na Praze 13 této části také nežije jenom v jedné úrovni, tak jak to známe dejme tomu z klasické zástavby na Vinohradech nebo na Starém Městě, a ten parter je v jedné úrovni, ale tady skutečně ten parter je ve více úrovních a souvisí to samozřejmě i s tím, že je tam umístěno metro a to samozřejmě má postupně vlastně odstupňované na různých úrovních ty vstupy do metra a používání vlastně metra jako takové. Moc krát děkuji. Já se zeptám ještě, a ne úplně z pohledu tedy Prahy 13, ale všeobecně. Platí, že metro je samozřejmě lukrativní lokalita, na které by se mělo z nějakého urbanistického principu stavět, využít té přepravní kapacity. Ale v Praze se tomu tak úplně neděje. Je mnoho stanic, které jsou takřka opuštěné, nestaví se tam a podobně. Je opravdu význam té stanice pro tu Prahu tak výhodný, že se vyplatí stavět na ní a nevyplatí se stavět někde jinde na Praze 13, například na nějakým jiném volném pozemku, aby tady zůstala volná plocha, ale byty byly někde dál? Opravdu je to tak významné? Opravdu se to tak vyplatí? Jaromíre? No tak vyplatí. Myslím si, že když se podíváte na Prahu nejenom jako na hlavní město Prahu, ale na celý metropolitní region Prahy, tak je z toho evidentní, že potřebujeme kapacity pro bydlení i v hlavním městě Praze a město by mělo vytvářet podmínky pro to, aby nabízelo taková místa. A jsme na stanici metra, jsme kousek ještě, což tady nebylo zmiňováno, nebo bylo zmiňováno panem architektem Obersteinem částečně, od místa Nových Butovic, kde je administrativní centrum. Je to jedno z míst, které i v zásadách územního rozvoje města je zmiňováno jako jedno z subcenter a klíčových jako administrativních center Prahy. To znamená, že tady město má možnost přispět k dotvoření místa a využít své pozemky k tomu, aby byly nějakým způsobem náležitě využity. Na rozdíl od mnoha jiných lokalit tady nemusí dojít ke změně územního plánu, nemusí dojít k navýšení kapacity v tom území, nemusí být složitá jednání třeba i s investoři, kteří sousedí s tím pozemkem. Tady chce investor přispět k výstavbě bytů a asi všichni čteme noviny i přes neustále vlastně probíhající pandemii covidu, tak ceny bytů v Praze neklesají ani nestagnují, naopak pořád rostou a ta nabídka pro bydlení v Praze je vysoká. A myslím si, že je správné uvažovat o tom, jak tu nabídku zvýšit v hlavním městě Praze. Pokud tak neučiníme, tak skutečně odsouváme ty bydlící a potenciální zájemce o život v Praze mnohem dál do oblastí, které potom mnohem více budou zatěžovat ať už samotnou linku metra B, tím, že někdo nastoupí na Zličíně,
a nebo i automobilovou dopravou individuální, protože budou tyto lidé používat prostředky k tomu, aby se do Prahy dostali a budou nuceni bydlet víc a víc dál od Prahy. Děkuji za doplnění. A stačí asi říct, že člověk, který bydlí někde na okraji nebo do té Prahy dojíždí, tak je pro tu Prahu nakonec kolikrát dražší než člověk, který bydlí v ní, poblíž dopravní infrastruktury a podobně. Teďka otázka na pana starostu, trošku navážu na to, co jsme si teďka řekli. Městská část Praha 13 tím, že tam bude stavět na svých pozemcích, má šanci jako jedna z mála městských částí zvýšit svůj bytový fond. Aspoň tak jsem to pochopil, že ta příležitost tam je. Zvažovali jste tuto šanci zvýšit ten bytový fond, mít nějaké městské byty, případně jak s nimi potom naložit? Tak já bych jen upřesnil, ty pozemky patří hlavnímu městu Praze, jsou svěřené městské části Praha 13, ale je tam ještě doplněné usnesení, že s čímkoliv, co by se tam dělo, se musíme zeptat hlavního města, respektive zastupitelstva hlavního města. To není úplně tak obvyklé, protože většinou, když hlavní město svěří pozemky městské části, tak poté již nemůže rozhodovat o tom, co tam vznikne, pokud není měněn územní plán. Tady je to tak, že skutečně hlavní město chtělo, a je to dobře, mít vliv na to, co tam bude vznikat, a panuje shoda na tom, že v případě, že by na těch městských pozemcích měly vznikat byty, to jsou ty 4 kostky, které tam teď jsou namalovány, tak by s vysokou mírou pravděpodobnosti měly sloužit právě k buď družstevnímu bydlení, které je teďko takovou vlajkovou lodí hlavního města, a já to neříkám s žádným despektem, říkám to, že je to pravděpodobně správně, protože je určitě potřeba, aby lidé, kteří vyrostou na té městské části a nechtějí se z ní stěhovat, což je případ Prahy 13, a já jsem za to rád, protože podle těch demografických křivek a zároveň Českého statistického úřadu se lidem v principu v Praze 13 žije dobře. Je to poměrně mladá městská část a mladí lidé, kteří vyrostli v Praze 13, se z ní nechtějí stěhovat někam jinam, ale chtějí zde zůstat. Ale problém máme v tom, že oni potřebují bydlet. Pravděpodobně, když vyrostli v paneláku se svými rodiči, ti rodiče ještě žijí, tak asi si nezaloží rodinu nebo nechtějí založit rodinu ve 2+1 se svými rodiči, ale chtějí zůstat v té lokalitě. Ale pak to zase naráží na to, že ano, když se má stavět v té lokalitě, tak ti starousedlíci, dnes už starousedlíci, kteří bydlí i v panelových domech, už jsou to také starousedlíci, tak zase nechtějí, aby se vedle nich stavělo. A často to říkají, že, nebo zmiňují, to nebudou byty pro nás, nebo pro naše děti, nebudeme na to mít peníze, budou zde bydlet různé cizojazyčné skupiny a podobně, protože ty na to mají ty peníze. No a já si myslím, že cesta, a to určitě je cesta správným směrem, že na těch městských pozemcích, které jsou určeny k bytové výstavbě a vlastní je hlavní město Praha, případně městská část, by měly vznikat takzvané dostupné byty, ať už formou družstevního vlastnictví nebo třeba s přispěním městského developera nebo podobně, ale rozhodně není cesta správným směrem se těch pozemků zbavovat. A toto si myslím, že je jedna z cest právě Sluneční náměstí, kde můžeme mít vliv na to, co tam bude vznikat. A ještě bych doplnil, že určitě ti, co znají tuto lokalitu, tak se shodnou na tom, že stanice metra Hůrka prostě potřebuje rekonstrukci a revitalizaci, protože to území je poměrně neutěšené, jsou tam bezdomovci, je tam nepořádek. Byť se snažíme to uklízet, tak prostě je to nekonečná sisyfovská práce, a zároveň ještě v tom našem požadavku je, že by byl druhý výstup z metra k radnici, což je technicky řešitelné, a tuším, že v minulosti to na to bylo i připraveno. To jsem trošku odbočil, ale jenom jsem potřeboval toto říct. Děkuji. Já taky děkuji. Je dobře naznačit určitě to, že rozvoj na jednom místě může přinést rozvoj i dalších částí. Jaromír Haň se hlásí. Já jenom mám zprávu, že pan náměstek by něco rád doplnil. Výborně. Tak pane náměstku, prosím. Zdravím všechny. Já bych jenom rád doplnil to, co říkal Jaromír Heinz i pan starosta David Vodrážka, když se na začátku vlastně uvažovalo o tom zadání a vlastně tak samozřejmě největším problémem Prahy v dnešní době, kromě dopravních infrastrukturálních akcí, je dostupné bydlení. Ale vzhledem k tomu, že se vyskytla možnost tam přemístit tu základní uměleckou školu,
jako vlastně významný prvek. A zároveň s tím, že na té Praze 13 je bydlení poměrně hodně a je vhodné ho doplnit. Čili došlo k tomu rozhodnutí, že tam nebude 100% bydlení, byť by třeba v parteru mělo nějaké služby. Jo? To je vlastně první moment, který je potřeba zmínit, že to bude městská investice, jak říkala paní ředitelka, vlastně celopražského významu. A potom jenom chci trošku vyzvednout tu práci mladších kolegů architektů z Archumu, kteří vlastně docela jako vtipně ustoupili těma budovama od těch stávajících objektů, byť i já jsem si na začátku třeba představoval, že to bude víc konzervativní schéma, třeba nějaké blokové, a vytvořili takovou strukturu, která tvoří město, tvoří tam ty ulice, ale dává velký prostor pro takovou urbální zeleň, prostě alejí, který zajistí jako prostupnost a vazby na tu školu. Jo? Čili chtěl bych říct, že to řešení, že by mohlo být i jiné, ale že se mě tohle, když s tím kolegové přišli, vlastně zdálo jako bezvadným řešením. Jo? I to, že vlastně v místě, kde jsou poblíž ty fasády, je ta hustota trošku menší. A ještě bych chtěl říct, že určitě to budeme diskutovat s městskou částí. Myslím, že by bylo fajn, kdyby tam ty koncepty bydlení byly třeba 2, 3. Jeden třeba přímo výstavba města pro nějaké podporované profese typu učitelé, zdravotníci, pak nějaká ta družstevní forma a nějak to jako namíchat, aby tam byl určitý jako mix skutečně dostupného bydlení v gesci města. A poslední poznámku, což si myslím, že nesmíme opomenout, že tou rozumnou výstavbou, přiměřenou kapacitou, tou základní uměleckou školou, která by měla fungovat od rána do večera, se významným způsobem zajistí taková přirozená sociální kontrola. Taková ta prostě obyčejná lidská, kdy prostě babička z okna vidí, že se tam něco děje a tak, jo, ne prostě nějaká jako násilná. Takže chtěl bych trošku jako podpořit kvalitu toho architektonického návrhu siť mladších, ale velmi talentovaných kolegů. Moc krát děkuji za doplnění, že jste se k nám ještě přidal po náročném dnu. Taky jste mi připomněla, že bych se chtěl zeptat paní ředitelky, protože už nám uplynul skoro čas, ale ona se nedostala moc ke slovu. Já bych se hrozně chtěl zeptat na to, co si vlastně slibujete. Od toho samozřejmě, že tam ta škola bude, že bude mít větší kapacitu a že nabídne spoustu zajímavých příležitostí pro mladé děti, pro děti a dejme tomu dospívající děti a dospívající žáky a obyvatele toho sídliště. Slibujete si o to třeba jako možnost kulturního programu i kolem té školy, nějaké oživení toho veřejného prostoru a tak dále, protože to skýtá opravdu velký potenciál. Ano, určitě pokud se jedná o ten prostor kolem školy, v původním návrhu, které jsem a v tom odůvodnění a požadavku, co by potřebovala ta budova mít, tam jsme zabudovali atrium, venkovní atrium, které by vlastně sloužilo v letních dnech pro koncerty, pro představení a tak dále. Už několik pražských základních uměleckých škol udělali revitalizaci svých prostor, udělali to atrium, takže si dovedu představit, myslím, že to nebude problém, že to krásně atrium propojí s tou obytnou částí. Děkuji moc krát. Jak jsem zmiňoval, čas se nám skoro nachýl. Strávili jsme spolu 2 hodiny, hodinu jsme odpovídali na vaše otázky a určitě bychom tady zvládli sedět ještě dlouho. Dotazů a názorů přišlo opravdu mnoho. Já vás poprosím, abyste všechny ty názory, které třeba nebyly zodpovězeny nebo které si ještě rozmyslíte, přeformulujete a podobně, vyplnili do té ankety. Na webu iperpraha.cz/sluneční náměstí najdete anketu, kde až do konce března můžete vyplňovat všechny svoje názory, všechny poznatky, které k tomu máte, odpovídat na otázky, které v té anketě jsou. Nám to moc pomůže a budeme moc rádi za to, že známe váš názor a že máme nějaké podněty. Jak už bylo několikrát zmíněno, studie, návrh, je to něco, co zatím neznamená výstavbu, neznamená to nějaké zásadní změny v nejbližších měsících. Znamená to nápad na to, co by se mohlo s tím místem dít, co to místo umožňuje, co vám může přinést a vy nám můžete zase sdělit, co si myslíte, že by přinést nemělo, nebo naopak, co nepřináší podle návrhu a vy si myslíte, že by přinést mělo. Je to jednoduché. Takže ještě dám možnost všem našim hostům, pokud se někdo nějak doplnit. Pánu architektu se zeptám případně, prosím. Já jsem chtěl říct možná...
Nakonec ještě my jsme byli samozřejmě rádi, že jsme měli možnost tady se na tom podílet, na té studii, a že jsme k tomu přistupovali s velkou pokorou, protože vlastně vstupujeme do území, které je vlastně perfektně vymyšleno od začátku do konce. Navíc jsme mohli možnost být v kontaktu s autorem. Několikrát jsme spolu strávili velmi příjemné rozpravy nad tím a chtěl jsem zdůraznit jednu věc, která z toho možná není úplně jasná a ti, kteří to nevědí, tak ten vlastně návrh to území byl vymyšlen nejenom na urbanistické úrovni, ale byl vymyšlen opravdu do toho největšího detailu. Pan architekt Oberstein je schopen mluvit o podstatě každém prvku v tom území, včetně každé zítky, všech materiálů, dlaždiček a všeho, protože ten návrh vlastně drželi v rukách vlastně od začátku až do konce, což je neskutečná věc. A pro nás je samozřejmě velmi žinantní do toho vstupovat a doufáme, že mu nespůsobujeme příliš velké bolesti. Tak to je možná nakonec. Výborně, děkuji moc krát. A pokud někdo z kolegů, kdo je k nám připojen na dálku, ještě chce doplnit, má možnost. Tak pokud ne, tak... Já bych možná, Jiří, ano, určitě, moc se omlouvám. Já ještě poslední věc, kterou jsem trošku chtěl říct na začátku a vlastně mě přišla teď ještě jako na konci, že vlastně to kvalitní stavění a příprava věcí, jako je základní umělecká škola nebo bydlení pro prostě obyčejní lidi, je pro mě takovým symbolem, že se tady z toho období jednoduše vysekáme a že budeme mít zase radost vlastně z věcí, které se tvoří pro lidi. Jo? A že by bylo fajn, kdyby jsme to všichni uvědomili, že ty ideje se vždycky tvoří v těchto jako těžkých časech, protože pak třeba na ně není čas, protože je spoustu jako jiný práce. Tak jenom to jsem chtěl říct a taky moc děkuju těm, kteří se tomu věnují. Děkuji moc krát a děkuji i vám, že jste se dívali. A se všemi hosty se tímto loučím a děkuji jim za to, že byli součástí dnešního večera. Vás ještě jednou prosím, abyste se vyjádřili. Máte čas opravdu až do konce března, to znamená, že si ze sousedy zavolejte, napište si na Facebooku, napište si e-mail, sdělte si ty vaše dojmy, vyměňte si názory a vyplňte anketu, budeme moc rádi za váš názor. Můžete nám samozřejmě posílat e-maily, psát nám na Facebooku, za všechny názory budeme jedině rádi. Dneska se už mějte hezky a přeju vám, abyste toto náročné období zvládli co možná nejlépe a aby jsme se třeba potkali veřejně právě přímo u vás na sídlišti. Mějte se krásně a dobrou noc.